No, mám to. Nesmíš tak daleko. A neotravuj. Jseš daleko hrozně. No a bys mě nesejmul. Mám zase rátové vyklepaný. Někde tečka, někde je vidět. Co mi ztratilo? Ne. Jo. No ale stíhám ho, ku podivu. No. A jestli je sejmeš, tak tě zabijem. Se mi ztratilo. Jo, já mám ho. Ono jak když se ztratí v těch mracích. No a klep v dálce jako prd.